Televize Prima uvádí... Ty jeden mrňavej, já tě... Pod tímhle úsměvem se skrývá hrozná bolest. Moje levý oko. Mí pravý oko. Páně, dolů se už nikdy nevrátím. Juchu, další žebřík. Hurá vzhůru. Vzhůru dolů. Na vrcholu blaha. A zase na dně. Vždy nahoře. Pícha předchází pád. Tupče! No, to je můj mobil. Čemu mám v ložnici volant? Tělo mé, proměň se a trestej! Super týme, vpřed! Já jsem Drákula, ne Hulk. Je.